exaktum práce všem všude. Budete umět 100 až 120 koktejlů, když absolvujete ten vyšší. Vyberete si z toho ty, který vám chutnají nejvíc, třeba těch 20-30, a ty budete prodávat a budete úplně v létě, jo. Na léto, kolik se schání, na brigádu, na pláže, k rybníčku, no všude. Když byste chtěli nějakou brigádu na léto, do Prahy a tam, jo, Žlutý lázně, Pražská pláž a další, spousty a spousty barov. Tak pojďte ještě někdo, kdo ještě nebyl. Co vy, už jste byli holky? Nebyli, jo. Ať to stihneme všechno. Jste upovídali. To je nejhodnější kurz, jaký jsem kdy měl. Jsou hodný, jo. No, už neuvěřitelné. Až mi přijel spíš zaražený než.